My pokračujeme dále, kámo, parádní teda kolesná, tady včera je Jirka Suchánek. To už zaválil horkým krešem, nakonec třetí místo z toho vybruslil. S číslem 999 tam jedal Drvoček na první pozici na dvojce z Olympusu. Jedoucí Filip Ševčík, který... Není to Filip Ševčík, je to Filip Ševčík, 120. Takže už přepsaná dvojka na 120, číslem 767 Jirka Suchánek, na místě třetím favorit Brno. No a čtyřku zavírá pro postup do čtvrtfinálových míst se 180. Kopřitý Praha Zepy. To čtvrtý místo zmiňuji úmyslně, protože čtyři nejrychlejší...